San Andreas ve zkratce a my vám za radosti vyhovíme. Tak pojďme na to. Náš hlavní hrdina Carl C.J. Johnson se v roce 1992 vrací po 5 letech do rodného města Los Santos ve státě San Andreas. Los Santos ovládají celkem 4 gangy. CJův zelený gang Grove Street ztrácí své pole působnosti. Fialový Ballas a žlutí Vagos si rozdělují většinu západní části města a pak je tu ještě menší gang Los Aztecas v okolí vlakové stanice. CJ se vrací domů kvůli smrti své matky. Jejíž okolnost mu po telefonu sdělil jeho bratr Sweet Johnson. Bohužel krátce po přistání se vrací do dřívějších problémů s místní policií a při cestě z letiště jej zastaví strážníci Hernandez, Pulansky a Tenpenny. Ti CJ prošacují, seberou mu peníze, naloží ho do auta a vyhodí ho v nepřátelském teritoriu gangu Ballas. Následně se ocitá ve známé uličce a pronese ikonickou hlášku. Oh shit, here we go again. Poté, co dorazí do rodného Grove Street, se shledává se starým kámošem Big Smokem. Oba vyráží k hrobu CJově matky, kde se po letech shledává s bratrem Sweetem, sestrou Kendall a kámošem Ryderem. Sweet mu vysvětluje, že se události v Los Santos za 5 let hodně změnily. Spousta jejich kamarádů zemřela a celá rodina zeleného gangu Grove Street se rozpadá a přichází o značnou část území. Nemluvě ani o neustálých útocích z konkurenčního fialového gangu Ballas, kteří CJ a jeho rodinu napadnou přímo na hřbitově. CJ, Sweet, Ryder a Big Smoke se snaží, aby Grove Street získali zpět své pole působnosti. Rebelie však panuje i mezi členy domácího gangu, a tak si CJ musí mezi svými lidmi nejprve vybudovat značný respekt. Do toho ještě pomáhá svému starému kamarádovi raperovi OG Lockovi, který se vrátil z vězení a touží vydat vlastní album. CJovým úkolem je poškodit konkurenčního rapera Mad Dogga, který sídlí v luxusní vile, což se mu nakonec úplně nepodaří a OG Lock se krátce na to má vrátit zpátky do vězení za porušení podmínky. Jen co se CJovi podaří vrátit Grove Street do normálu, začne mu strážník Tenpenny a jeho parta komplikovat život. I oni po něm chtějí pár službiček za hranou zákona. Jak se totiž později ukáže, činnosti gangu Ballas a Vagos se skorumpovanou policií pod vedením Tenpennyho jsou úzce propojené a každý si chce ukrojit vlastní podíl z Los Santos. Ve městě panuje obrovské napětí mezi gangy, což brzo vyvolá pouliční nepokoje a naprostý chaos. Ještě větší zvrat však přichází, když přítel CJovy sestry Caesar informuje CJ o jedné důležité podivnosti. Tou je zelený sportovní vůz ukrytý v garáži pod dálnicí, který byl tehdy přítomen u smrti jeho matky. O to větší šok následuje, když z garáže vidí vycházet nejen členy Ballas a strážníka Tenpennyho, ale také jeho kámoše Rydera a Big Smoka. Tato nezvykle tvořená parta se chce zbavit původních členů Grove Street a nechat Ballas ovládnout většinu města. CJ je zděšen a okamžitě informuje svého bratra Sweeta, který se řítí do pasti z Ballas. Byť se mu podaří k němu dorazit co nejdřív a zachránit ho, oba jsou následně zatčeni policií. Zatímco je Sweet převezen do vězeňské nemocnice, Tenpenny odveze CJ daleko na venkov do městečka Angel Pine a do Los Santos má zapovězený vstup. Na venkově má za úkol najít a vyfotografovat bývalého policistu, který je pod ochranou FBI. Tento policista má údajně na Tenpennyho kompromitující důkazy ohledně jeho nekalých plánů a tak se ho potřebuje zbavit. CJ se skontaktuje se Caesarem, který mu poradí, aby našel jednu ženu jménem Catalina. Ta se CJem podílí na sérii několika loupeží napříč vesnicemi v okolí Los Santos. Po sérii misí a závěrečnému závodu napříč venkovem ho však Catalina opouští a odjíždí do Liberty City. CJ se po závodě znovu sledá se Caesarem, sestrou Kendall a novými partnery The Truthem a Woozym. První jmenovaný je velkým konspirátorem a bývalým informátorem Tenpennyho. Ten druhý je bosem čínské triády. Společně se tak vydají do San Fierro, jež je druhým ze 3 největších měst San Andreas, a kde si chce Caesar otevřít svůj vlastní autoservis. CJ si ve městě postupně začíná budovat jméno a respekt plněním menších úkolů pro Woozyho a Caesara, který hned zjistí, že jsou s jeho novým autoservisem velké problémy. Ve městě však sídlí další mafiáni, kterými jsou Jeezy B a T-Bone, kteří vlastní klub pod mostem Golden Gate a jsou rovněž zapletení s gangem Ballas. CJ se rozhodne pro infiltraci do klubu, aby zjistil víc. Přes T-Bonea se seznámí s drogovým dodavatelem Mikem Torenem, ze kterého se později vyklube agent tajné vládní agentury v přestrojení. Při poslední práci pro GCBho a T-Bonea narazí přístavu San Fierro také na zrádce Rydera. CJ spolu se Caesarem jejich setkání na molu překazí a dojde na velkou přestřelku, při které umírá T-Bone i Ryder, který se pokusí neúspěšně prchnout na lodi.
Woozie následně nařídí CJovi, aby se zbavil také Mikea Torrena, který přestřelku viděl z vrtulníku a uletěl do bezpečí. Carl sestřelí jeho vrtulník zletající z policejní stanice, avšak, jak se dozví později, Torreno v něm nebyl. Od tohoto momentu se příběh přesune ze San Fiera do pouště v okolí Las Venturas, třetího města. CJ přijíždí na farmu, kde mu Mike Torreno odhalí svou pravou identitu a plní pro něj nějaké úkoly. CJ do party přiveze také Caesara a později i The Trutha. Ačkoliv Torreno ví o aktivitách Tenpennyho, nemůže s tím nic moc udělat. CJ pro něj tak v poušti pouze plní několik úkolů. Na oplátku se potom všem Torreno postará o propuštění jeho bratra Sweeto z vězení, kam jej zašel Tenpenny. Propuštění však ještě vede dlouhá cesta přes město hazardu jménem Las Venturas. Zde se CJ zhledává s Wooziem, jenž si tady chce otevřít své soukromé kasíno s názvem Four Dragons. Jako vždy nic nejde tak hladce a záhy se objeví konkurence v podobě kasína Caligulas, jenž se pokouší Four Dragons vyšachovat ze hry. To řídí jistý Salvatore Leone, mocný mafián rodiny Leone z Liberty City. Carl nejprve unese jejich člena a odpálí přilehlý důl, čímž odešle zprávu do Caligulas kasína o novém bossovi v Las Venturas, Wooziemu. CJ se dále do kasína musí infiltrovat, aby ho mohl zničit zevnitř, k čemuž mu pomůže právník Ken Rosenberg z Vice City, který v kasínu pro Leona pracuje. Kasíno Caligulas ovládají celkem 3 mafiánské rodiny: Forelli, Leone a Sindaco, které si dělí si skromným dílem. To se však nelíbí Salvatorovi Leone, který by chtěl kasíno jen pro sebe. CJ, který je stále v utajení, pro Leoneho udělá laskavost a postará se o zbývající mafiánské rodiny. Odletí například nakrátko do Liberty City, kde ve známém bistru St. Marks zlikviduje všechny členy rodiny Forelli. Co se týče rodiny Sindaco, CJ unese jejich člena Johnnyho, kterého nejprve vyděsí k smrti, když ho přiváže ke kapotě auta a jezdí s ním ve vysoké rychlosti, a nakonec neúmyslně zabije, když dostane infarkt. O mafiány je tak postaráno, avšak CJ poradí Kenovi Rosenbergovi, aby opustil Las Venturas, než se ho někdo pokusí oddělat. Pravým cílem CJovy infiltrace je vyloupení kasína Caligulas, čímž ho chtějí jako konkurenci potopit. Plán se odvíjí od získání plánu kasína přes bezpečnostní kartu až po instalaci výbušnin v nedaleké vodní elektrárně, v níž ve správný čas vyhodí proud v celém Las Venturas. Plán se i přes pár zádrhelů podaří úspěšně dokončit a CJ na oplátku za to obdrží od Woozieu podíl ze zisků kasína Four Dragons. Další důležitý zvrat následuje, když se nedlouho na to ozve Tenpenny, který je čirou náhodou také v Las Venturas a stále sleduje CJovy kroky. Nejprve má pro něj vyřídit pár agentů FBI a zmocnit se tajných dokumentů. Tyto dokumenty si mají předat na dohodnutém místě v poušti. Zde však dojde na neshody mezi Tenpennym a jeho kolegy Pulanským a Hernandezem. Paranoidní Tenpenny sejme Hernandeze lopatou po hlavě za to, že policii nahlásil, že Pulansky a Tenpenny před lety zavraždili jiného policistu, který odhalil jejich nelegální aktivity. Tuto vraždu nakonec hodili na CJ a tím ho vydírali. Zatímco CJ kope Hernandezovi hrob, Tenpenny mizí pryč. Avšak zůstává nervózní Pulansky, který se chystá CJ velice brzo zabít, když se Hernandez probere z bezvědomí, přičemž ho v souboji Pulansky stejně zastřelí. CJ Pulanskyho pronásleduje autem napříč pouští, kde se nakonec vybourá a si ho dorazí tak, že mu rozšlápne hlavu. Ještě před odchodem z Las Venturas zpět do Los Santos přikazí raperovi Mad Doggovi jeho pokus o sebevraždu. Ten po pokusech OG Locka přišel o biznis a nyní nemá nic. CJ mu nabídne pomoc a spolupráci získat vše zpět. Konečně se může vrátit do Los Santos, kde nejdříve pomůže Mad Doggovi obnovit hudební biznis a poškodit OG Locka, kterého původně CJ považoval za přítele. Ten se již vrátil z vězení a sebral Mad Doggovi luxusní vilu s nahrávacím studiem. CJ se zde rovněž setkává s Mikem Torrenem, tajným agentem, který mu splní slib a zařídí Sweetovo propuštění z vězení. Rovněž očistí CJovo jméno od vraždy, kterou nikdy nespáchal. CJ se tak setkává se svým bratrem a mohou pokračovat obnově gangu Grove Street. Nejdříve převezmou a vyčistí zpět část okupovaného území Ballas, kde panují pouliční nepokoje, čím si ve městě mezi gangy vybudují ztracený respekt. Taktéž pomůže Caesarovi s problémy se žlutým gangem Vagos, který se v jeho čtvrti taktéž nekontrolovatelně roztahuje. Následně už jim zbývá se postarat pouze o zrádce Big Smokea a skorumpovaného Tenpennyho. Ten unikne jistému vězení, když ho soud zprostí viny, čímž ve městě vypuknou ještě větší nepokoje. CJovi a Sweetovi nezbývá nic jiného, než vzít spravedlnost do svých rukou. Big Smoke se nachází zabarikádovaný v budově ve východní čtvrti Los Santos mezi svými zbývajícími členy party. CJ se musí probojovat několika patry budovy a postupně všechny vyřídit.
Předtím, než Big Smoke zemře, se CJovi svěří, že ho zaslepili peníze a moc. Hned poté, co zemře, se objeví Tenpenny s prázdným kufříkem. Chce po něm, aby ho CJ naplnil špinavými penězi, které měl Big Smoke v trezoru. Tenpenny následně ujíždí pryč v hasičském voze a CJ se Sweetem jej pronásledují. Tenpenny nakonec havaruje. Zřítí se z mostu přímo na ulici Grove Street před CJův dům a umírá na následky nehody. CJ, Sweet, Caesar, Kendall i The Truth se sejdou nad jeho mrtvolou a uzavřou celou kapitolu války gangu a skorumpovanou policií v Los Santos. Grove Street Gang je zpět. Do domu Johnsonových na závěr vstoupí Mad Dog a Ken Rosenberg, kteří jim oznámí, že získali vytouženou zlatou desku za rapové album. Společně pak plánují, co s nimi bude dál. No a tím příběh GTA San Andreas končí.